Hello there, tady Hrzilor, zámehru.cz a vítejte u Forza Horizon. Jo, Forza Horizon 5. Objevila se už na streamu, ale to byl můj druhý účet. Momentálně jsem na novém účtu a v podstatě začínáme. Dáme si nějaký do toho závodění v nádherném mexickém světě, kde mě štve jedna věc a že jediná rovná věc je dálnice ve prostřed mapy. Takže si užijte intro. To let go and enjoy the ride. Pokud jste poznali to letadlo, je to kombinace C-130 a Airbusu A400. A my jdeme na to. Where we dropping, boys? Chevrolet Bronco. Jeep Bronco, teda. Dolů s ním. Sopka La Gra. Mexico radio. Bienvenidos a México. Vamos a México. Ah, fuck, ta hudba nejde vypnout. Já vím, jak to funguje. Lensler. Fuck, špatný tlačítko. Já chci tohle. Tady na ty sobce je taková zajímavá mise, kde musíte sbírat nebo hledat různý údaj o ty sobce, jak je teplá. Čekat. Já si přemýšlím, jak je ten na hlas asi. Ježišmarja, tady asi tohle. Jo, tohle jsme jenom s kamarádem projížděli v Lamborghini. Bože, uff. Nechci vracet čas. Tohle není závod. Tohle je freedom. Zatím. Závody baja. Corvette CR7. Nejsem si jistý momentálně. Yes. Jo, je to Corvette. Je to CR7? Ne, Stingray. A trošku zvenku, ale to zní pěkně. Tu hudbu stáhnu. Dá se to nějak? Ne.
Jo, až bohužel po dohrání. Dívím si, že mi to dalo do kilometru, ne do míli. Wow! To jsem trošku blbě projel. Ahoj Porsche. Magor. Dobře, teď abych byl trošku mrtvej. Lepší. Tak. Voda. Jako korvetu takhle do terénu to asi není dobrý. Jak si zničit podvozek? No, tohle už lepší. A Mad Max. V rychlosti 300 kiláků za hodinu pomalu. Kde je ten Magor? Ne, plameňáci. I v klínku. Jo. Přece asi by to byla zkratka, ale hra řekla, ne, jdi zuby. Jo, bylo by to zkratka. Pes tam běžel. I'll swing back round and guide you through the bridge. So blasé. Dálnice do Horizonu. A Mercedes. To auto bych... Chudák auto, tohle není rychlé, běžeš tam. Vesile. Jo, tohle auto je hodně těžké získat, tyhle to je. Horizon,
mluví o nás, mimochodem. Tohle není o tom driftu ani. Jaký to mají tady? Závod volant z formule, OK. 300, hezky. To bylo hodně rychlý. Moje auto na druhém účtě, mám Bugatti Chiron a jezdí tam 430 za hodinu. Jsem s tím nejvíc jel na levelu X, což je největší možnost v tuningu. Co je Forze? Dobrý den. Jo, to si lidi mysleli, že se tohle auto bude prodávat. Jako. Kolik to stojí? 120 milionů korun? Mám tady tak dám do popisku. Tady to uvidíte na textu, kolik tohle auto stojí. Juhuuu! Vítej v Mexiku. Oh. Oni přidali Elona Musk. Já hral za tohle. Ne, díky. Nejsem Fly God. Ne. Samozřejmě, že ne. Hello, hello. This is the sound of my voice. Is this thing on? Wait, it is on. Bože. Surely they know how my voice sounds now. Forza. Může to být transgender. Hello, Mexico. Hey, my friend, when you dropped from that plane, what were you thinking? I was doing all I could to not think about it. Jamie told me to expect big things from you, but nothing so... so... Espectacular? Yes, Bože, really! Tahle můra. I have so much to show you. Cerros, the ten tlusťoch, ten je v pohodě. Ale ta borka. Pyramides, la belleza de México. Your pronunciation was muy bien, by the way. Getting better. Listen, if you plan on stopping by the festival at any point, you'll need one of these. No promises, jefa. I believe this is yours. How was your flight? Not bad. Exit procedure was a bit rough. Yeah, I bet. Come on. Rami will handle expeditions. I will coordinate festival logistics. A teďka si vybereme auto. What do you call primita, primito? Ale v pohodě. Já vidím tu soupru. Alejandro, right? If the rumors about what you can do with that engine are true, sure we will. Oh, speaking of, did we get that delivery? Arrived this morning. Yes. Mira, qué chulada. This is quite a collection. You've got taste. I'll get them over to the garage. But which one are you taking out first? No. Já jsem začal se Suprou. S Corvettou? Bronco, pomalý. Sok se odejde, že to Supra. Ah, the A90 Supra. The latest successor to one of the most iconic cars out there. Good choice, especially if you like drifting. Yes, tady ty že jo. It's gotta be the Supra.
SPZ-ku si nechám. Great. How about a personalized number plate? Zelenou. Taky si to můžu kdykoliv změnit. No, teďka si ukážeme tu Supru. V základu, jo. Jak hey, Gonzalez. Talk about making an entrance. I know you've just arrived, but our first showcase is ready to roll. We just need our superstar. Hope you're ready for this. Oh, I am ready. I'll be there soon. What is up, everybody? Scott Tyler here on the one and only Base Arena. The Horizon Festival has landed, and oh my, do we have big... Nová auta byla přidána do té garáži. Sbírka aut 4. Hola, amigo. These are all the cars you've ever owned. There are some gaps in your collection, though. You should do something about that. But first, our superstar is here. Moje auto. And he is making his way to our brand new showcase event. Ready for on a wing and a prayer, amigo? You bet. What? What's that? Yes, yes, yes. Okay, Horizon, big news. I gotta go, like, right now. Welcome to the auto show. Feel free to browse and let me know if you need anything, yes? Já ani nevím, Vordok. Nevím, kolik mám peněz ještě, asi nula. Ale jo, auto budem kupovat hodně. Turn around. Ale ne, zastala AI věc. Teďka kde je nastavení? Tady. Tu hudbu stáhnu hodně, protože já nemám rád ty rádia, co tady jsou. Tak, ukážem si Supru aj na jednu maximálku. Můžu jít do offline modu, prosím? Ne. Tři, dva, jedna. Turn around when it is safe to do so. Ty, to bylo hezký zvuk. Aspoň získáme nějaké body ze začátku na to auto. 3040. Shit. Jo, na to pozor, když krábnete jenom o milimetr, přijde to o všechny body. Jen doufám, že to bude domluvit dobrý zvuk, jakoby. Ale za to, že bude vyrovnaná. Ty vole. Jo, to jsou ajíčka, protože hráči by reagovali. Tam nahoře si potom můžem koupit dům. A vlastně ho dostanem. In 400 meters, you will arrive at your destination. Jak level 1 může mít tohle? To je prostě bod. Aventador Cabriolet.
Když level 1 začíná se Supra nebo s tím automat, co tam byli. Ale ne. Závod s letadlem. Motorky. Já jsem to úplně zapomněl, já jsem tu Forzu 5 nehrál hrozně dlouho. Ježišmarja, proč mám Evo, nebo co to je? To je Forda. To vypadá jak Mondeo? Ne, Escort. Takže to máme? Jo, Escort, Crosswood, od toho Hryginu. OK. V podstatě nás teďka provede tu základní části mapy. Ten pilot je Magor. Ahoj, jump. Británii ve Forze 4 nás doprovázeli bombardéry a Red Arrows a tady retardovali CZ-30 s A400, protože proč ne? Fans at the stadium going wild, yes! What's it gonna take to beat this superstar? Let's see! Letadlo, protože je rychlejší. I když on s tím lítá tak 200. Co dvě? Skoro tři. Teď se až otevírej hro. Jau, to bylo hnusný. Pořád škrt, ale ne takovej, brutální. Pořád tohle nejsou oficiální závody. Tohle je ukázka prostě. Takže tady to je v podstatě jedno, jak to projedu. To je lampo. Mám za sebou půlku. Půl a něco. Něco mi upadlo. To ale nevadí. Ještě, že tady nejsou lidi. Hey, did we lose a biker? Jo, přišli. Uf, tohle bylo taky tvrdý, ale v pohodě. Tři minuty 45. A víte co? Já bych to nechal
na další epizodu, pokud se vám tohle bude líbit. Já děkuju, že jste sledovali a my se uvidíme u dalšího videa. Čau!